Kámošky, já v Anglii trénovala koně, když jezdíte rád, jdete druhá na stejný Pokusíme se počít. Ale já musím nejdřív něco říct. Začnu takovou historkou, protože není žádným tajemstvím, že hlavním tvůrcem a iniciátorem projektu Aerobus je Jarda Zajít, který byl léta spojen s kapelou Omnibus. A já jsem si vzpomněl, jak už v půli 80. let jsem byl docela vášnivý sběratel českých nahrávek. A já jsem tenkrát kapele Omnibus napsal dopis s prosbou, aby mi nahráli kasetu. Jenže jak to udělat, protože já jsem na nikoho z nich neměl adresu, tak jsem tenkrát měl takovou fikanou cestu, že jsem si zjistil, kde budou hrát, v kterém pražském klubu, a několik dní předtím tam ten dopis poslal a nadepsáno klukám skupiny Omnibus. Ale nevěděl jsem, jestli se jim to do ruky dostalo, protože se nikdo neozval. Až po letech jsem zjistil, že se jim to dostalo do ruky, ale ten Jarda na mě po letech ten dopis vytáhl, já jsem koukal jako blázen. Nicméně ty nahrávky mě neposkytl, což mě naštval. Sehnal jsem je až po letech, když jsme se s Jardou zkamarádili, a já musím říct, že mám velkou radost, že jsem maličko i přispěl k tomu, že se k té hudbě vrátil aktivně, protože ještě před covidem jsem ho lámal, že by se třeba mohl sejít Omnibus na jeden koncert, připomenout si třeba 40 let výročí. Což bylo v plánu, ale neklaplo to. Na druhou stranu Jarda už měl v hlavě nové věci a výsledkem je právě tohleto. Takže Jardo, vezmi to do ruky. A půjdeme to tam někde poledit. Ale ještě předtím, než na to kápneme, tak musím říct, co si přeju, protože k motoru má mít nějaký přání. Tak já si především přeju, aby Aerobus neměl dneska premiéru a zároveň derniéru. Já doufám, že to dneska není naposled. Zatím to je naposled, tak si toho važte. Rumen. Chovej se normálně. Já to mám. Stůj pořádně, miláčku. Je to stále se mu taky. Janošku. Ty nesmíte. Zítra už ne. Počkejte, ty se dostane. Teď se mi lepí.